Součást řešení, o tom jsem mluvil. Včera večer mi volal, říkal, že má 2 roky do důchodu, kluka na vysoké škole a že si něco udělá. Povídám mu, ať se na to vysere, že ten náš obor je stejně v píči. Slyšel jsem, jak dýchá. Pomlouval šéfa, co ho vyhodil, svoje kolegy a hlas se mu třásl, když říkal, že není bez chyb. Přiznal jsem mu, vím, že jste součást tohoto řešení a souhlasil jsem s tím. V každém kraji snižujeme počty pracovníků. Dejte si pivo a ostatní nechte na ráno. Po 15 minutách točení se v kruhu jsem hovor ukončil a zalezl zpět do hospody. Byla mi kosa a na Praze Vinohradech se tvořila první břečka téhle zimy. Jsou to ty manažerské části teďka. Benzínky plný manažerů, všichni stejní, mají stejný auta, stejně prázdné oči, stejnou dikci, stejný hadry, stejný gesta, stejný priority a jsou před nimi stejný výzvy. Pak ta ekonomika má k něčemu vypadat. Já jsem jiný, já jsem básník, mě to můžou jenom závidět. Poslední manažerský blues. Musíš nacpat svůj život do Excelové tabulky, náklady, výdaje, výnosy, musíš to nechat zkontrolovat vnitřním a vnějším auditorem. Pak ještě musíš do každého pole této Excelové tabulky strčit prst a přičuchnout. Musíš to opakovat každý měsíc, každý kvartál to musíš dát do druhé Excelové tabulky. Porovnat s plánem a naplánovat znovu na další kvartál. Musíš mít ve stejné Excelové tabulce celý svět, všechno ti to musí v řádcích a ve sloupcích vycházet. Musíš to tak dělat, musíš, jinak si selhal. Já nevím, tak ještě jo. To není každý den, že? Moc konec. Ještě jednou pípnout na vchodovém terminálu a kartičkou podráždit výtah. Ještě jednou v kantýně rozměnit stravenku a zvážit oběd. Ještě jednou se dočkat výplaty a zazpomínat na porady v němčině. Poprvé v životě změnit e-mail, být v prdeli dřív než odkvetou magnolie a stihnout to těsně před poslední zavíračkou kavárny. Jako opustit holku, která ti přestala vonět, holku, co změnila červenou tpěnku na zelenou a pytel na brambory má teď za kabelku. Ještě jednou se připojit do Hermesu, do statusu hotovo, přidat poslední objekt, nazvaný Mladá fronta konec.